Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, posledujte vás u dalšího videa z hry Herce 4 z modu Total War za Anglii. No a v minulé epizodě jsme teda obsadili zpátky celé Nizozemí a Belgii, ne, Belgie ještě tady je kousek, který mají Němci, ale obsadili jsme teda zpátky celý Nizozemí, nebo spíš osvobodili, a dokonce jsme pronikli i na německé území. A tady to zůstalo tak, jak to je, myslím, tady se nic neměnilo. A vylodili jsme se sem, pokud se nemýlím. A tady se teď držíme jenom v Tallinnu, jenom v tom přístavu. A očekáváme teda, co Němci na to. No. A já bych řekl, že Němci jsou fakt krůček od toho, aby to přestali zvládat. Aby jako začali fakt mít velký problémy. Teď musíme zničit tohlensto, což si myslím, že už nebude mít dlouhého trvání. Tady mají obklíčených 8 divizí, jak vidím. To je hodně dobrý, ale potřebujeme nějak zničit a asi začnu cvičit další divize, tak toto asi úplně ne. A co taková pěchota? Výborně, takových 10 si dáme. 10 tady těchhle z těch, jak se jim říká, oni to jsou jako normální divize, oni jsou tak na půl spojený s, počkej, jak to vypadá, oni mají tady tohle z toho, semi motorizet. Takže tady tyhle z ty polo motorizované jednotky a pěchotu normální, taky třeba 10 by bylo ideální, super. Tak, a ty potom vyšleme do baltských států, aby tady vyhnali Němce a osvobodili teda i tady z té druhé strany Polsko. Takže tak, teď se teda pracuje na likvidaci tady tohohle. Což jak vidím, už je v podstatě hotový teď, už to nezastaví, jo. Takže právě jsme tady zvítězili. A tím pádem je celé Nizozemí bez Němců. Což je super a my teda teď, tyhle ty naše elitní jednotky vyšleme s... ne, kam jsem to chtěl vystat? Sem to vyšleme a zkusíme teda prorazit. Tady to bude těžký ten, tady to bude hodně těžký. Takhle si jako prorazit, ideálně tady ten přístav dobít, ale to nevím, jestli se nám povede, to se uvidí, jak to bude vypadat. Jako divizí na to máme dost, ale uvidíme. Jo a mimochodem, nevím, jestli to je jenom tady v tom modu, nebo je to v celém Hearts of Iron, ale můžete si spustit takové menší video, kde vám ukážou, jak to funguje. Takže taková zajímavá změna. Nebo ne změna, ale funkce navíc. A co dál teď? Co jako dál? Toto už mám, počkej. OK, tady potom můžeme... Jo, tady potom napadneme Turky, jasně. Jasně. Já se tady jenom tak dívám, že bychom možná měli asi udělat tohle z toho. Že by to nebyl špatný nápad, ale tam potom vyšlu divize, protože nevím, jak složitý to bude. Tak, tady tohle z toho a tohle z toho dáme pryč. A necháme to zase běžet chvilku. Máme připraveno už? Ještě ne, ještě mají trošku malou organizaci. Musíme to fakt připravit, aby byli kompletně připraveni. Já si myslím, že dobré. Tady tak. Rovnou tam vyšleme i tady tyhle z ty. Co tady? Tady máme prej něco nového. Jaký máme rok? 1942. Ojojoj. Tak tady rovnou budu pokračovat. A tady. Tady jsme na tom dobře. Tak hodím rovnou tohle z toho. Podívám se, jestli vyrábím všechno aktuálně jako. Jo, vyrábím asi všeho dost. Tak, teď tady zaútočíme teda. Uvidíme, co na to nepřítel. Jestli tam třeba vyšlou nějaký posily nebo něco. Zatím to nevypadá, že by chtěli něco takového vymyslet. Super, tady odrazíme útok. Tady vyšleme naše armády. Tady by s obranou neměl být teoreticky problém. Tyhle, co tady mají za opevnění? Belfast Blitz. To znamená, počkej, Belfast. To je bombardování. Ojojoj. OK. Teď se teda bude bojovat tady o ten přístav, který je opravdu hodně důležitý. Já to trošku zrychlím, ať víme, jak to dopadne. Špatně, protože tam vyslali hned posily, jsme si jedni. Tak takhle teda ne. Já si počkám, až tady dojdou teda nějaký ty posily. Zatím jsou tady jenom Francouzi, což nejsou úplně ideální posily. Přemýšlím, že bych, kolik jich tady je, tady jich moc není, ty vado, zase, jakože bych tam vyslal armádu a zničil bych je tam. A nebo se podívat zase tady,
Co Berlín, ten je bráněn až moc. Tady bych mohl postupovat do Polska se pokusit, to není špatný nápad. Protože tady teď toho asi moc nevymyslím, se tak na to dívám jako. Ale to Polsko není špatný nápad, pokusit se jenom. Takže vemu svoje divize. Vyrazím s nima tady do přístavu. A potom hurá do Polska. Tady máme nejbližší přístav je tady. Takže tady tak a teď teda budeme vyčkávat, co tady vymyslí, jo. Jinak to vypadá jak? No pro ně ne moc dobře, jak vidím. Ale to je dobře, tak to má být. Už tady máme naše divize, toto frčí, toto frčí. Výborně. Nebudu vás brát do války, protože je to zbytečný. Co tady? Tady by to chtělo tohle z toho. A máme teda nové letadílko, že? Mhm, super. Výborně, výborně. Tak, výborně, teď to můžu zase nechat. Tady tyhle ty vyšleme teda, jak to chci dobíjet to Polsko? To je otázka. Chci úplně jako dobít celý Polsko, nebo pomaličku? A na jistotku. Jako Polákům bych mohl pomoct, ti to nutně potřebujou. Obsadíme zpátky Gdaňsk. To je docela dobrý plán, si myslím. Ono tady není ani moc dobře bráněný, takže dobijeme to takhle tudy. A obsadíme zpátky Gdaňsk. Tak, dobré, jsme připraveni, takže tankový útok. Pošleme tam i pěchotu, ať tam jako je všechno. Obklíčíme Gdaňsk. A potom ho rychle dobijem. Výborně. Takže se nám rovnou otevřelo, jasně. Toto zatím dávat asi nebudu. Teď uvažuju, co dát. Těžké tanky úplně nechci dělat. Britové neměli dobré těžké tanky, až potom měli, a ty Centuriony, ty mě lákají. Myslím, že tady se dá vyzkoumat Centurion, pokud se nemejlím. Ale první dáme něco tady, tak dáme tohle z toho. A teď se podívám, jestli tady jdou teda vyzkoumat, mám pocit, že se tady dají vyzkoumat i Centuriony. Ukáž. Jo. Je tady, Centurion. OK. Jestli budu soustředit tady na tohle z toho. Tak, super. Teď. Tady tak, co nejrychleji ideálně. Protože potřebujeme, aby Polsko získalo manpower zase zpátky. A aby prostě získali i továrny. Což jako v Gdaňsku jsou továrny. Tak a teď zautočíme takhle z podél řeky. Dobijem tady tohle z tu vesnici, nebo to je malo město, a tak tady je to naznačený jako, že je to menší jak to velké město, tak tomu budeme říkat vesnice. Tak, výborně, tady to půjde jednoduše, tady totiž teď Němec nemá úplně moc sil, kterýma by mě mohl nějak jako likvidovat. Což je pro mě skvělé. Tady jsme mohli obklíčit nepřítele. To je ještě lepší. Výborně, můžu pokračovat ze vším všudy. A osvobozujeme teda Polsko. Tady to bude chvilku trvat, tady mají jakýsi opevnění a útočíme jenom s tankama. Nakonec to teda vyšlo, tady jsme teda obklíčili nepřítele už teď v podstatě. SS divize, ty věc, kde se to bere, tak výborně a teď rychle. Tady tak, musíme rychle zničit nepřítele. Super, to se nám povedlo hodně hezky. To byla skvělá akce. Oni... Aha, a kam je ty divize, takže divize mrtvé, jo? Tak to jsem čekal jako, že 24 divizí se ubrání proti 5 německým divizím, ale to jsem asi čekal špatně. Tak dobrý, to se úplně nepovedlo. S tím jsem jako počítal, že nám tady zůstane, že to jsou mantáci ty naše divize, no to je jedno. To nebyly naše divize, to je další věc, to byly především, myslím, indické divize. Což jsem jako mohl jsem to očekávat, že to úplně nebude žádná kvalitka moc velká. No, ale my se teď budeme soustředit na to Polsko, což je o dost důležitější území. Kam dál, kam dál? Mohl bych to vzít takhle.
A tady už se na, tady jako jsme už vedli dost těžké boje o tady tu řeku a nechci to jako opakovat. Takže budeme se soustředit teď na to Polsko. Takže ta Poznaň nebude úplně jako špatný nápad, protože to Polákům dá zase manpower a továrny, což oni teď nutně potřebujou. Teď se totiž budou vylepšovat ty polské divize, které tady zbyly, no hele, už se vylepšujou, super, super. Budou se doplňovat a tak dále a tak dále. Počkat, ale to není dobrý nápad, takhle si to vzít, to bude lepší o dost. Tak. To je mělo teda vyjít normálně. Bych to potom mohl vzít i tady. Rovnou. Pojďme. Super. Kde mám tanky? Jo, už jsou tady, výborně. Tady to asi ještě nechám a vyrazím radši sem. Aby jsme takhle zdobili jako další řeku. Za kterou se nám bude dobře krýt. Kurňa, ty naše tanky nejsou až zase tak kvalitní. Podpoříme to pěchotou. Tady se snažijou nás zastavit jako, snažijou se, ale to jim nevinde. Počka, tady tak má žít. Tak, super. Vytlačit je odsaď a máme to. Což by jako ani nemusel počkat, ještě přesuneme tady tu divizi sem. Jen tak dál, jako teď to jde krásně, teď to jde krásně. Tady tak. Výborně, docela i jednoduše to šlo. A teď jsme teda dobili další jako kdyby řeku, za kterou se můžeme schovávati. Tak, dáme tohle z toho. Musíme zlepšovat tu doktrínu. Co letecká doktrína? Ta už je komplet, tak to je super, takže jsme se mohli zaměřit na námořní doktrínu taky trochu. Tak, teď teda počkáme, až sem dojde pěchota. Nějaká už tady je, takže se asi přesuneme. Oj, ale toto se mi nelíbí. Oj, ty vado, tak tady mají i tygry. Takže už bojujeme i proti tygrům, když se dívám na to. Toto jsou tvrdé SS divize, jako. Tady s těma to nebude sranda. No tak rychle, než se dostanou do té Poznaně. A nebo to spíš vzít tady. Kolik máme letadel? To mě tak... Aha. Letadel máme už nedostatek, už se nám zase nedoplňujou do řitě. Už jich zase máme málo. K sakru. To není dobré, už nám zase došly letadla, my fakt nejsme schopni vyrábět nějak lépe. Ale tak dokud se nějak teda bráníme, tak se ještě přesunout fakt do té Poznan. Ono se to určitě vyslovuje jinak, ale já nevím jak. Co dál? Tady nic nedám, protože potom budu chtít napadnout to Španělsko. Tady budu pokračovat tady v tom, to není špatný nápad. Jak se daří Číně, se můžeme podívat. Čína to teď docela začala zvládat. Čína už je totiž do značné míry jednotná. Což je pro Japonce špatná zpráva. No. Přesuneme se teda, jak jsem říkal, kde jsme? Kde mám ty tanky? Už jsou tu? Už jsou tu. Já bych to obklíčil tady, aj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 
Ale vypadá, že tanky to zvládají. Když jsme tam ještě posily, tak to nebyly nějaký... Jsem čekal, že budou o něco lepší jednotky teda. Jsem měl i strach, že to bude jakože to začne být krušné. Ale strach byl úplně zbytečný. Tak, super, máme obklíčený ty Němce. A teď teda zahájí ten útok, že jo? Ze všech stran. To nemají žádnou šanci na obranu. Zahkuje po nich. Super, takže Poláci se tady krásně rozšiřujou, to je jako fajn. Teď kolik mají tak jako manpower a spol a takový věci jako. Manpower už mají dobrý, divizí mají furt stejně, 18 továren. Budeme pokračovat v osvobozování Polska, jako já bych se teď mohl vydat na Německo, ale to bych zaplatil hodně životama jako. Takže radši když Polák, když osvobodíme Poláka a začne nám dělat divize, které nám potom budou pomáhat alespoň to krýt. Takže tak, kde je další cíl? Podél řeky bych takhle mohl jet a dostat se i takhle do Československa. Ale to asi, zkusíme Varšavu. Pokusíme se osvobodit Varšavu.
To by mohlo být zajímavý pokus. To by nám hodně taky pomohlo. Tam bude mít Polák spoustu továren. Kterému tam postavil Němec, ale to je jedno. Tak, a jdeme. To bych chtěl takhle postupovat jako dvouma směrama, že takhle, jako aby jsme to měli i zlot, kdyby jsme šli. To by bylo fajn, ale to se nám asi jen tak nepovede. My tady máme nedostatek divizí, tak dívám. Jo, a mimochodem, a když dáte tohle, tak takhle to vypadá, jo, nějak ty videa, takže... Kdyby někdo neuměl to hrát, tak teď už se nemusí bát, protože mu to všechno řeknou. A nevím, jestli je to přímo v tom módu, jako takhle zabudovaný. A nebo to přidal jako Hearts of Iron 4 vývojáři. To by mě docela zajímalo. Zaútočíme teda, co se dá tady. Tady bude útočit i pěchota, takže tady mám trošku větší strach, ale ono to půjde. Ono to půjde, mě vytlačím, dokonce líp jak tam. Takže hned tady zahájíme útok. To samý tady. A cíl je teda jasný, Varšava. Ajajajaj, SS už jde. Těm už jsme jednou dali přes držku, jako. Co to je? Oni by se neměli hýbat, když stojí, jo, tady nemůžou jít, tady to je to. No, doufám, že nás neobklíčujou nějakým zázrakem. Varšava je kousek, opravdu maličkej kousek. Takže tam už nějak dojdem. Tanky budu muset rozpůlit. Co se děje? O, počkej, Tibet vyhlásil válku Číně, no tak to Čína má docela blbé teď. Ale já doufám, že to zvládnou. Oni bojují vlastně z dosti stran. Tady je Japonec, tady je Japonec. Tady je Xinjiang, tady je Tibet. Takže to má hodně blbé. No, já doufám, že to nějak dají, Číňani. A teď uvažuju, kudy kam. Půjdem tady tak, normálně dál. Super, teď teda můžu pokračovat zase normálně. A vstoupíme teda do Varšavy už, si myslím. Tady ta divize nás nezastaví. Doufám teda, že nás nezastaví. Neměla by, oni tam jsou totiž nějaký opevnění, no, čtverkový, ale nezastavili nás. Tak, Polsko má zase zpátky svoje hlavní město. Výborně. No a Německo se hroutí už pomalu. Teď už se dostali do fáze, kde už nejsou fakt schopni si bránit, protože tady nemají žádné divize, jo. Takže teď další cíl je zaútočit tady přes řeku a dobít Prusko. Jak se to jmenuje přesně, tady mi to neřeknou. No to je jedno. Prostě Prusko. Jdem na to teda. Jdem na to. Výborně, tady už jsou posily. Toto jste se ozvali brzo. To jste se v té Varšavě ozvali brzo, jako. Ale to je dobře, to dalo Polákům spoustu nových divizí, jako se tak na to dívám. Což nám velice prospěje. A my budeme moct postupovat dál úplně bez problému. Takže jako jsem rád, že tady Poláci teď dostali divize a Německo se teda hroutí, ale to povstání ve Varšavě jako bylo dosti s křížkem po funuse. Počkej, kde mám tanky? Jo, tady útočím s tankama. Už to teda frčí. Tak, překročíme tady teda řeku. A jdeme asi dál, tady není čas ztrácet čas, takže půjdeme normálně dál. Tady ani nemáme jako proč zastavovat, protože tady Němec úplně nemá dost divizí. Tady půjdeme dál. Tady tyhle ty tanky pošlu sem. A půjdeme zase dál. Výborně, novej lehký tank. A to už je poslední, jo, ty vogo... Tady ta série utíká hrozně rychle, se mi zdá. Dáme toto. Mohl bych začít pracovat na těch těžkých tancích, ale to se mi úplně teď moc nechce, takže zatím ne, zatím to nechám bejt. Lepší dělostřelectvo. A co ekonomika? Tam jsme kde? Aha, tady jak si jako zaostávám. Zapracujem na tom. Königsberg bych mohl dobít. Neboli Královec. Tady už můžu poslat posily, dobré.
To mě těší, takže tady můžeme útočit s trochou větší silou. Tak. A tady je jako cíl úplně jasný, prostě tady musíme obklíčit, to je jako dost jednoduché. Oj, ale bude to dosti složité, tak jinak. Tak jinak. Dadadam dam. Další obklíčené divize, není jich moc jako, není jich moc, ale obsazujeme Polsko teď, nebo jak se to říká sakra, osvobozujeme Polsko. Osvobozujeme Polsko, jak hraju furt za ty diktátorský režimy, za fašisty a nacisty, tak jsem zvyklý říkat obsazujem, než že něco osvobozujeme. Ojojojoj, oni nás tady vytlačili, ale to nemají šanci stejně na úspěch. Tady vyšlu veškerou svoji armádu. A bude hned po nich. No, ať jsou bez šance. Ty tam vyšlu ještě tanky a jsou úplně mrtví. No, tohle je velký úspěch teda. Oh, a teď jako tady, ty vogo, že by v tady tenhle epizodě kapitulovalo Německo. Dobrý, to útočí Francouz. Už jsem si říkal, co se to děje, ale útočí Francouz, necháme ho útočit. A my se teda budeme soustředit na další útoky. Pokusíme se obsadit, osvobodit tady tuhle tu průmyslovou oblast. Což jako docela je. Tady tohle to. A potom vstoupíme do Ostravy, Bratislavy, Košic a na Brno půjdem. Tak, dobře. A jako, anebo bych to mohl vzít odsaď na Prahu, ale to se mi úplně nechce. Radši budeme osvobozovat ještě do Polsko. To si myslím, že teď bude užitečnější. Tak, šupi to presto tam. Tibet kapituloval, to je pro Čínu dobrá zpráva, to je pro Čínu velmi dobrá zpráva. A pro nás taky, protože my jako jsme s Čínou v tuhle tu chvíli. Už máme tady ty divize? O, už je máme, super, takže. To je jenom jako, aby jsme mohli podniknout ten útok sem, který teď plánuju. Nevím, jestli to jako bude vojenská operace nebo diplomatická, ale jde se na to. Kolik to trvá? 35 dní, no dobře. Jdem na to, máme tady továrny, mě tady hrozně štvou, jak jsou tady ty videa, jako já na to mám nahrát ty sakra 1300 hodin. Takže úplně jako to nepotřebuju, ale nevadí, no. Takže dáme tady tohle. A hele, tady máme tohle. Nové dělostřelectvo, jak vidím. A jinak dobré teda, jo, asi jo. No, takže dáme asi do letectva teď trošku, více továren. To asi nebude špatný nápad. Co nám bude chybět? Železo, to se dá jednoduše dovést. A kaučuk, ten taky jednoduše dovezeme. Počkej, proč to dovázím od tady tohle, když to můžu dovést od svý loutky? To je otázka. Tak, super, a ještě tohle to mi teda chybí, dobře. Tak, počkej, ale toho železa mě chybí čím dál víc. Dobré, už je to v pořádku, už je to v pořádku. Tak, kolik mají divizí Poláci? No, abych věděl, měli 15, myslím. Mají 29, dvounásobili to, výborně, výborně. A kryjou si jenom svoje území, nebo nás podporujou? Kryjou si asi jenom svoje... Ne, kryjou i naše území, tak jsem rád, takže Poláka se vyplatilo osvobodit. Takže, kde mám ty naše tanky? Tady. No a cíl je teda jasnej. Cíl je jasnej a jednoduchý. Mimochodem, nemohl bych si udělat, třeba toto bych zrušil takhle, a nemohl bych si třeba udělat nové tančíky. Kurník. A nové tohle 100, kolik? Moc ne, ale alespoň něco, alespoň 6 divizí tady ty nový. Tak, dobře. A teď teda budeme pokračovat v útoku. Potřeba bych, aby sem něco šlo, jinak jako to tady zůstane docela pustoprázdnost, kde zůstane, a to není dobré. Jo, už někdo valí, ale to je docela pozdě. Tady budeme bojovat s SS divizí, to jak vypadá. To radši takhle obejdu strategicky, jenže já nemůžu postupovat právě kvůli tomu, že nemám dostatek divizí. Že musím zanechávat divize tady tak, aby to hlídali, výborně, tady to můžu pošunout. Nemůžu, protože... A jo, můžu, dobrý. Pošunu to.
Tady tak. Toto je hodně zranitelný, co teď dělám, jako, to se mi vůbec nelíbí. Co jsem to vyzkoumal? Cromwella, super. To už je hodně dobrý střední tank. Kde ho mám? Tady, já to vyrábím tolik, wow, to je hodně dobré. Ale Cromwella mi to neukazuje, tak to je fajn. Je, tady je, aha. Dobře. Takže teď potřeba, aby sem došlo co nejvíc těch divizí, ale už jsou, už sem jdou, takže by se to mělo za kus zlepšit, ta situace. Tak, ajajajajaj, to se mi nelíbí. Takže to uděláme takhle, takticky. Tady tak. Už to vypadá, že je tady dost divizí, takže se můžeme posunout asi dál. Kde mám? Tady už nemám tanky, dobře. Co tady můžu udělat? Buď tohle z toho, anebo tohle z toho. Dáme tohle z toho. To pomohlo Sovětům, jak vidím, tak to je super. To jsem si teda pomohl. To jsem teda genius, jako. Dobře, toto asi můžu, toto asi nemusím ani dělat, to už je náš, jako, to je naše loutka. Ale toto potom budeme takhle pokračovat pomalu, ale jistě. Teď to můžu nechat, počká, ale něco bych měl jako dát. Do státního zaměření, dáme tohle z toho. Tady dáme... To už bychom byli moc napřed, to úplně jako ne. Co tady? Radar novej. A nebo spíš tohle z toho, vysílačky. Tak, dobře, tady už se to taky asi je krytý, takže to posuneme zase dál. Tady tak, všechno posuneme teda dál. A za chvilku budeme připraveni na další útok. No, my už jsme jako připraveni, takže zaútočíme. Tady se bude ale špatně bojovat, tady jsou hory. A k čemu postupujeme? No k těm Košicím, no. Počkej, nejsou už ty na Slovensku? Ne, jsme před Slovenskem kousek. Takže za chvilku začneme osvobozovat Slováky. Což nevím, jak dopadne, tohle to bude asi chvilku trvat. A k Ostravě se blížíme. Dukelská operace. Za chvilku proběhne jenom z trochu jiné strany. Tady boj proti SS divizím, vypadá to nadějně. Jak daleko je Bratislava? Ta je hodně daleko ještě. Ano! Československo má svoje první území. Aha! Ale toto je pro... Toto je zajímavá situace. Toto je poslední věc, kterou bych čekal, že se stane, jako. Dobře. Dobře, Sověti. OK, OK. Hlavně, že nenapadli Německo. To by pro nás bylo horší, protože já jsem tady celé vybojoval, bez Sovětského svazu. A oni by mi z toho Sověti chtěli něco vzít určitě. Takže to jako ne. Pokusíme se je napadnout tady. A odsaď do Ostravy. Tady jsme teda taky postoupili, což je super. Jo, počkej, teď už bych mohl tady tyhle sty. Sem nemusíte nakonec a vyslal bych je právě do toho Československa. Jak to postupujeme? Ne, drží se. Němci se drží, jo, Francouzi to již neschopní. Co tady? Tady se držíme tak, tady se držíme za zmy, dobrý, dobrý. Takže, toto mě děsí teda zásadně, to bych měl opravit trošku. Ale zrovna teď, když jsem v tom osvobozování toho Československa, tak aspoň tu Ostravu dáme. A tohle je velice nebezpečný. To by stačilo vzít takhle. A takhle spodle té řeky. Takže to doděláme, no. Asi se na to vrhnu hned, protože mě to děsí a hlavně tady nejdou žádný posily teď. Musíme tam okamžitě tady na tom zapracovat, protože toto mě fakt děsí hodně. Takže to tam vyšleme.
Tyjo, my jsme kousek od toho, aby jsme tady obklíčili, jako kdyby, no my obklíčíme v tu chvíli, nebo vlastně neobklíčíme, jo, obklíčíme. Když se dostaneme k Rumunsku, tak obklíčíme všechny divize, které jsou zde. Protože Němec se už ani nemůže dopravovat potom po moři, protože tady to držíme my. Takže Německo potom už bude fakt úplně zničený. Tady už jdou teda posily, což je super. A já se teda pokusím zaútočit. Tady na to nemám jednotky, ale. Buď počkám tady na posily, které za chvilku jsou tady. Což asi počkám, to asi mě nějak neublíží. Co mi dá? Tohle se mi úplně nechce dělat, to vypadá jako něco agresivního, takže to zatím nechám bejt. Co tady? To asi taky zatím nechám bejt. Co dám? Tady bych to mohl zapracovat. Tak dáme asi tohle z toho teď, nebo je tady ještě něco zajímavého pro mě? Je. Třeba toto je velice zajímavé. Tady teda počkáme na ty posily, výborně, a všechno to teď narvat sem. Teď nás možná trošku vytlačí z toho Československa, ale to si myslím, že nebude nějak slavné, jakože nás možná vytlačí fakt jenom z toho Československa a dál už ne. Já jsem zvědavý, jestli bude pražské povstání, o tomu by se nemělo říkat pražské, protože to bylo všude, že jo. No všude, prostě na neosvobozených územích to bylo. To povstání. Tak. Jdeme. Zaútočíme, toto jsou nějaké takové, to jsou garrison jednotky, tak to nevím jako. Rezervní divize na nás vysílají už, takhle na tom špatně jsou Němci. Že proti nám musí posílat rezervní divize, to je pro ně špatná vizitka dosti. SS, my už ničíme v pohodě i SS. Nic nás nezastaví, jedem dál. Tak, úspěšná operace proběhla právě teď. Toto ale nezničíme tady tou pěchotou, kterou tady mám já. Tak, zničíme je tady, než si Němci zpamatujou z toho, co se stalo. Tak zahájíme útok, který by je měl zničit. Oj, toto mě děsí, ale vypadá to dobře. Teď už tady mám kvalitní divize. Takže tady už můžu zaútočit takovým způsobem jako docela normálním. A teď už jenom tady tak. A bude vyřešeno. Tak, super. Toto jsme teda vyřešili hodně dobře, bych řekl. Takže tím jsme zase o dost znepříjemnili Němcovi život, což je super. No, teď. Asi tady takhle spodat řeky bychom to mohli dobít. To by nebylo špatné, to vyzkouším. Tady zničíme tím i tady tohle bych byl ochotný nazývat elitní německou divizi, protože tam je všechno. Mají tam lehké dělostřelectvo, lehké stíhače tanků, lehké tanky, střední tanky, těžké tanky a motorizované útvary, nevím jak se tady tomu říká. Takže tak. Takže to by bylo fajn, kdyby jsme to obklíčili, jenže, no to jsme mohli obklíčit. Ale kudy to vzít, že jo? Asi tady, to bude nejchytřejší. Československo si ještě chvilku bude muset počkat, co Poláci? Generujou divize? 33, no, měli 29, když jsme se dívali naposled, myslím, že jo, 29 měli. Tak jo, nějaký ty divize udělali zase za tu dobu, takže super. O, tankové divize, hezké Poláci, hezké. Tak, super, takže. Začneme tady tím. To bude asi nejchytřejší, tady tak. A rovnou jsme dostali i další doktrínu, což je super, takže se nám bude útočit ještě o to lépe. A tady asi budu pokračovat dál. Tady by nás neměli zastavit ani za nic, jako. To nemají šanci. Oni jako už tak kompletně jsou dosti zničení. OK, tady dám to trošku přehání s tím postupem zase.
jak se snaží Němec něco vymyslet rychle. Ale to jim nevíde, protože teď na ně dojde tady. A odsaď taky můžu něco vyslat, i když tady, no jo, víš, no nechám to tak. Tady nemají šanci na obranu. Super. Kdy udělají Slováci povstání? Je to tady taky daný, že by Slováci jako mohli teď povstat. A je co vymyslet. Nějak nám alespoň trochu pomoci. Stejně jako Poláci. Tady hned zahájili protiútok, ale ten jim nevyšel, jak se koukám na to. Jak se na to tak koukám, tak to docela jim selhalo. A teď už jenom zatlačit co nejdál. A Polsko je v podstatě, no v podstatě, má prostě ty důležitý části už dobitý, Poláci. Takže dobrý. Tak, zničení. Absolutně zničení. Do letectva nainvestujem, toho máme málo totiž. A teď teda podniknem ten útok. Což jak vidím tady přes Ostravu by to bylo hodně ostrý. Ale tady jako tady do toho místa, Košice. To už by jako Čechoslova, a hele, slovenské divize, budeme to teď nazývat jenom slovenské, protože jsme osvobodili jenom části Slovenska. Takže tomu budeme říkat zatím jenom slovenské divize. A Košice a ty Rumuny? Vlastně, aha vlastně, no tak jako přemýšlel jsem o tom, že když osvobodíme Maďarsko, takže z toho bude další stát, jenže on vlastně nebude, protože Maďaři kapitulovali už dávno. Už opravdu hodně dávno. Takže. Cíl je jasný, sebrat jim letiště, které tady mají na tom Slovensku. A probít se tady co nejdál. Tyhle, kolik toho, what the f? Za takovou krátkou dobu toho jako nazbírali hodně těch divizí. Takže dobré, to se mně líbí, to mě vyhovuje. Tady to už máme v podstatě komplet, takže hodím toto. Teď jim tady teda seberu, oj, špatné zásobování, vidím dobře, to není dobré, ne dobrý, není špatné zásobování, už jsem se lekl. Košice, toto rozdělíme, ještě tady půjdeme. Ne, stop, útoku. OK, zajímavé. Počkejte, se to děje jaksi moc teď. Tady část tady musí prostě zůstat, přesto nejede vlak. Takže Košice jsou naše. Nebo zase nejsou naše, jsou osvobozené. Já s tím mám hrozný problém. Dělám to teď takhle. A takhle. Tady se nám špatně bojuje, jsem si všiml. Se dívám, co tady ještě je, tak můžeme dát třeba tohle z toho. Tak, odsaď teda vyšleme tanky sem. Já nevím, jestli se mi to tady chce dokonávat, jako až do toho, do té podkarpatské Rusy. Ale asi jo, měl bych tam až tak jako dojít. Protože to Němce jako značně zdecimuje. Takže, máme tak nějak jako připravenou tady tu ofenzívu, takže zahájíme útok. No ono to spíš bude lepší takto. Tady se držijou. A naštěstí nemoc dlouho. Tady takhle nechám dva, tady se můžu doma je posunovat a tady nechám taky dvě. Teď mám strach, co se stane, až se to rozpůlí. To AIčko na to, počkej, vlastně Rumuní jsou proti nám, že? Já jsem debil. Kurňa, tak s tím jsem nepočítal. Pryč! Než si Rumun stačí uvědomit, že jdem na jeho území. Rychle Němci, dobíte to, protože oni tady potom vyrazí Rumun, no už je tady hajzl. A my budeme v prdeli v tu chvíli. Němci, dobíte to Němci. OK, tak to takhle asi zůstane, bohužel. To jsem nedomyslel, tohle to byla velká chyba.
Ale obsadili jsme, nebo zase, osvobodili jsme v podstatě už dost velkou část jako Slovenska. Kurňa. Ale Němci se rozhodli pro protiútok. Že jako to bude dobrý nápad a zjevně to byl dobrý nápad, protože nás drtijou. To nevím, jestli byl dobrý nápad, Japonci. Zatím ne, nechci se zbytečně zaplítat do války s Japonskem, teď si řeším svoje Německo. A Američani by mi hned chtěli pokrást Evropu, ani náhodou. Ale Amerika je teda ve válce. Což jsou pro Japonsko špatné zprávy. Košice tady nás trošku zatlačili, ale to je dobře, to si zase Rumun chtěl dělat svoje teď. Což mě těší. A my teda máme možnost, what the fuck? My teda máme možnost začít osvobozovat Česko a Bratislavu. Což jako taky je dobré, si myslím. Tak, dobře. Hudba už utíká a jako to jsem nečekal tady tohle z toho. To musím říct, že toto jsem nečekal ani náhodou. Nás to nakonec s Japonskem svede asi dohromady, jak se tak na to dívám, protože po Německu přijde Sovětský svaz. Láká mě to podpořit, protože vypadá, že mají i reálnou šanci na úspěch. Tak hele, můžem zkusit. Podpoříme to jenom takhle z trošku. Jo, uvidíme, jestli to pomůže. A my zaútočíme tady tak na tu Bratislavu, ať jako Československo ještě lepší v produkci divizí, ať nazbírají nějaký továrny. To je teď jako Košice, jo, dobře, mají Košice, no tak. Něco malýho, ale tak Bratislava, že jo, to je trošku větší město. Takže by to úplně nebylo špatné. Bych jim mohl sebrat teď i Vídeň, ale to zatím jako neplánuju. Teď bych se takhle mohl roztentovat do všech směrů, to bych mohl, to je pravda. Tady udělám jenom takovou menší věcičku. To mi nevyjde, jak vidím. Ale tady, hele, tady dobijem už to Sudety. Tak nedobijem, tak nás to rychle nás teda vrátili zpátky do reality. A já se pokusím zaútočit ještě tady. Bratislavu už jim ale nedám, to ani náhodou. Na tu můžou už teď zapomenout. Zkusím ještě dobít tohle z toho. Takže to tady je v podstatě celé Slovensko teď už. Což bych řekl jako, že je dobré. O, nové divize. O, výborně.
Výborně, konečně další posily. Do mých elitních divizí. Toto nechci, aby jako úplně... spíš tohle to bych mohl udělat. To bude totiž lepší, jo, dost. Tak sakra, je dobíte už. Dobrý, zvládli jsme to. Jak to vypadá tady tahansta operace? Nikam jsme nepostoupili. To není úspěšná operace. Bych teda řekl já. Sem to dostanu. Já chci ještě fakt jako zachránit to Československo, protože to se vyplatí, si myslím, jo? Tady už mají Čechoslováci docela dost divizí. Takže já teď nemůžu postupovat, protože ty divize jsou slabé, furt ty československé ještě. Musíme toho dobít víc, aby se trošku posílili. A na nějakých místech si už dovolím jako se posunout. Třeba tady si myslím. Počkej, ale toto není, tady ti nejsou ve válce do prdele, já jsem na to zapomněl. Jako budeme takhle předstírat, že tady máme aspoň něco, tím, že to jako tady necháme jednu divizi vždycky. A časem přijdou určitě posily. Jenže já potřebuji zaútočit jako dokud je čas, protože teď máme furt ještě šanci tady něco i reálně vymyslet. Tady tak zaútočíme a jdem teda na Brno. Tak. Tady to. Podíváme se, co můžeme dát za novinky. Lepší dělostřelectvo, to beru, každopádně. Brno je naše. Tam jdou ti, jako teď rovnou až do Prahy, to asi ještě ne. Na to se ještě necítím. Ale třeba toto udělat, to bych mohl. Tady to takhle můžu podpořit, klidně i ze dvou stran, se tak na to dívám. Do Ostravy vyrazíme. My do té Ostravy... Aha, takže jsme tady rovnou i obklíčili tady tu německou divizi, což je super. Takže máme i Ostravu. Tak já čekám na to povstání, Praho. A zbytku, zbytek České republiky, povstání. Na co čekají? To jak ti Poláci. S křížkem po funuse. Tak, tady budem taky tak nějak jako pokračovat. Tak nebudem, dobře. Tak tady na to můžu zapomenout, ale tady bychom teď mohli, tady už máme ušetřené ty divize, takže tady už to vyšleme sem. A budeme tady dál pokračovat, to mě taky docela děsí, tady bych s tím měl něco udělat. Dobře, tady teda postupujeme, takže tady to necháme asi pěchotně dobít. Si myslím, že by mohlo vyjít. Až vyjde to výborně. Tak a já teda teď zahájím útok zde. A zde. A budeme takhle zpomaličku teda pokračovat. Tady tak, výborně. Tady se jako nebezpečně teď odhalím jedno místo, kde jim mohli zaútočit. A tak doufám, že se jim to nepovede. Rychle se vrátím sem. Tady nás vytlačijou, jak vidím. Tady taky. Protiútoky jim zabrali. Zmetkům. Otázka je na jak dlouho. Tady jim to hned vrátím strategicky. A je to hned moje, dobré, dobré. O, československé divize se valijou dál. Jak se situace vyvíjí?
tady vůbec, tady ne vůbec dobře, tady vůbec jsme, ne, tady jsme vůbec nepostoupili, takže já to ukončím. Já bych mohl teoreticky zahájit útok tady, ale to taky nevím, jestli by se úplně zrovna povedlo. Takže radši to taky nechám bejt, nebudu to pokoušet zbytečně. Další útok, ale no tak, neserte mě. Pošleme tam tanky na pomoc. Jaký máme rok? 1943, dáme tohle z toho. Co letectvo, to je na tom jak... A nové letadlo, super. Tak dáme tady rovnou CV Fightera i novýho. A to nové letadlo teda zařadíme do výroby. A teď máme tohle z toho ještě. What the fuck? To nebylo tady to. Co teď nevyrábím? Se mě... Co je toto? Teď auta vyrábím zde? Co je potom... Aha, já už vím, co to bude. Už mě to došlo. Už mě to došlo, toto to bylo, že? Na 100%. Jo, to bylo ono na 100%. No. Vyměníme teda letectvo. What the fuck? Kde to mám? To je ono. No dobré, dobré, dobré. Tady byl takový menší chaos jenom. Chaos už jsem ale vyřešil, tak. Tady se pokusíme o další průraz. A jestli to nevíte, tak tam vyšleme tady tohle. Tady to vypadá jak, ta situace. Já bych to nazval, že celkem dobrý a taky bych řekl, že se tady mohli ukončit. Je tady zpátky teda Polsko, Československo, za chvilku se začneme takhle dostávat teda jako až do Prahy, co z Československo úplně oživí. A čekám na tu revoluci. No a potom... Potom bychom mohli... Zahájit už fakt frontový útok, no potom bychom vlastně došli bychom sem a udělali bychom tohle sto, což by obklíčilo velkou část německé armády. A potom bychom už zahájili fakt frontový útok a zničili je. Takže tak, já jsem rád za sledování, budete vždy like, odběr, komentář, no a u dalšího videa, čus.